Tak, vypadá to, že se nám nahoře rozjíždí ještě jedna jízda. Začal jí Kevin. Moc podjíždíme, moc to podjíždíme. Je to pěkně vidět. Tea už si to štráduje. Za ním jede Kašický Písek, taky to bere pěkně ze široka. Mára taky to pěkně bere ze široka. Natka jak závodník, honí to kde se dá, dobře, pěkně se vrátila, pochvala. Tak, a kde jsi teď? A pozor, nejmenší dravci na svahu. Táďa nebo Kuba? Tipuju na Kubu, protože ten se nikdy nebojí a jezdí první. Za chvilku budeme moudřejší. Byl ráno rozmrzelej, vůbec nechtěl komunikovat s tatínkem. Doufám, že se to zlepší. Super. No a tak, jak se podle mě předpokládá, to vypadá. No. Někdo mě nemává. Mávat, pane. Nikdo. Tak a pozor. Zařízni to tam. Jeďte, zastavuj to! Šárka, dobrý. Tak a zbytek? Kde je zbytek? Mě bolí ruka. Tak pojďte kluci. A, Honzik. To bude asi všechno pro dnešek.